A nyní zlatý hřeb zajíce. Za okamžik vám představím hlavního hosta dnešního pořadu. Mnozí z vás asi ví, že v těchto dnech se koná ve Frýdku Místku vlakové sympózium, celosvětové sympózium nazvané Vlaková souprava pro třetí tisíciletí. A právě jednoho z účastníků sympózia, který je členem delegace železničářů z Tokia, jsem požádal o rozhovor a pozval k nám do divadla. Je to pan Yokabushi Kawasaki. Prosím. Yokabushi Kawasaki. Posaďte. Ne, já neumím japonsky, ale dověděl jsem se, že pan Kawasaki studoval u nás v Ostravě školu železniční a dopravní. Jak vzpomínáte na léta strávená u nás, pane Kawasaki? Kawasaki? Já jsem Kawasaki s krátkým měkkým. Systém vašich železnic mi učaroval, ale během studia jsem ho nepochopil. Proto jsem zůstal u vás na praxi. Vyfasoval jsem červenou čepici, pišťalku a 8 roku jsem robil mašin firu na trati Frýdek Místek, Moravská Třebová, a pokud bylo dost uhla, i dále. Pane Kawasaki, vy jste si prý u nás dokonce našel nevěstu. Ano, v Karvine 1. A kde jste se s paní seznámil? Tak moja Marcela robila na nádraží v bufetovém stánku, který stál šikmo v rohu, takže jsem ji měl neustále na očích. Potom jsem ji pozval do ubytovny, že jí ukážu svoju sbírku kalkulaček. A na svatého Yokabushi byli za snuby. A svatba byla u nás v Československu nebo u vás v Japonsku? Na potvoru u nás v Japonsku. Byly nějaké problémy? Ano, problémy byly, bo Marcela má 8 sester a 5 nevlastních bratrů. Každé z děcek má jiného tatu. Všichni jsme se nevešli do letadla. Marcela plakala, bo se do špeciálu nevešla Maringotka a Loch Nesska. A nyní žijete v Tokiu? Ne, nežijeme v Tokiu, žijeme pod Fujiyamu. Bo moja tkyňa Jaruna je velmi spokojená, bo jí Fujiyama připomíná vysoké pece v Karvine 1. Děti máte? Ano, 2 malé Japonce. Jaruša a Laďu. A chlapci jsou po vás nebo po manželce? Na půl. Jedno oko šikme, druhé po Marcele. A kde pracujete? Celá naša familia robíme na vlakové supravě Hikari na trati Shikanzenu Osaka Tokio. Já robím jako mašin Fira a moja Marcela s chlapcemi ovládli bufetový vagon. Postupně vytlačili japonskou národní kuchyň a prodávají krátké ostravské klobasy za dlouhé peníze. V současné době zavedli novinku cikánské kuře na pražcích. Takže dá se říct, že si nežijete špatně. To v žádném případku. A standard naší familie se zvyší tím, bo Marcela vymyslela vybírat v podmořském tunelu mezi ostrovy Honču a Kyushu podmořskou přirážku. Takže Japoncám se rozšířily panenky do českých parametrů. Čemu se věnujete po práci, myslím vy a vaše rodina? Tak synci Jaruža Laďa jsou tak vyžratí, že se věnují národnímu sportu sumo. Marcela se přihlásila do kurzu na gejšu a má ohromné výsledky. Japonský učitel říká, že už to někdy v životě musela robit. Tchyňa Jaruna, která do všeho klape zobakem, tak tu jsme přihlásili do leteckého kružku Kamikadze.
Já osobně vedu jazykový kutek češtiny v Tokiu. Robota mě velmi baví, bo jsou tam sám a mám klid. Pane Kawasaki, japonské železnice se vyznačují naprostou přesností. Je tomu tak? Bylo tomu tak. To, že jsem studoval v Československu, se prostě nedá zapomenout. Naša familia urobila v japonské dopravě určitou revoluci. Když jsem poprvé přijel o 3 hodiny později, bo Marcele zvlhli pražce a kuřata se nemohli dogrilovat, šéf vlakového dispečinku pan Yoko Suzuki mě vynadal do bezvědomí. Když jsem ho probral k životu, řekl jsem mu: kurňa, pane Suzuki, však jsme lidé, nejsme stroje. Často z Marcelu vzpomínáme na zlatý Fridek Mistek, kde hodina sem, hodina tam a nic se neděje. Pane Kawasaki, jaký si myslíte, je zásadní rozdíl mezi železniční dopravou v Japonsku a u nás? Tak když v Japonsku se vlak opozdí o minutu, všichni jsou nervózní a železnice vrací cestujícím jízdne. U vás se klidně stane, že vlak nepřijede vůbec, železnice nevratí nic, ale lidé se vrátí domů. Prostě žádné nervy, kurňa, zítra je taky den. Závěrem bych se vás chtěl zeptat, pane Kawasaki, proč myslíte, že se světové sympózium vlaková souprava pro 3. tisíciletí koná právě v Československu? Bo svět se od vás musí mnoho učit. Přesnost v dopravě je nuda. Japonská přesnost ničí ducha. Váš systém dopravy je ve své improvizaci dokonalý. Nutit cestující mysleť. Každý je nucen přemýšlet, jak se kam dostanu, kde přespím, kde se ženu co k jídlu, k pití, jestli nezmrznu na vece, jestli na mě v kupe nečíha blecha, kdo mi co kde ukradne, kdo mě v tunelu přivede do jiného stavu, ale hlavně, jestli nezůstanu sám v boli v odpojeném vagonu. No děkuji vám, pane Kawasaki, za slova uznání. Zároveň vám děkuji samozřejmě za celý rozhovor. A vám, vážení diváci a milí přátelé, bych chtěl poděkovat za prostředí, které jste dnešnímu zajíci připravili, za úsměvy, za potlesk. A musím se teď omluvit, jdeme s Jiřím Krampolem a s panem Kawasaki slavnostně povečeřet na nádraží Praha Bubny. Děkuji vám. A promiňte, já jsem zapomněl, ne, to je moje chyba, pane Kawasaki. Vážení přátelé, pan Kawasaki by se vám chtěl ještě pochlubit, jak připravuje pro svoji ženu Marcelu palivo, tedy pražce na grilování kuřat. Prosím, pane Kawasaki, já myslím, že je všechno připraveno. Můžete, mládenci. Šaj a vadam. Jej! To je skvělé, já vám děkuji, pane Kawasaki. Je, pan Kawasaki.
Přátelé, a to bych chtěl ještě upozornit, že Pražec nebyl dřevěný, ale z betonu. Já vám děkuji. Výborné, opravdu. Skvělý výkon. Vy máte ránu, vám bych nechtěl chodit za lokomotivou. Děkuji vám. Skvěle. Naschledanou, přátelé.